Že ahoj lidi, vítejte dalšího videa. V tomto videu tady pro vás mám již slibovaný pokus s Luminolem. Ukážeme se vlastně jeho chemiluminescenci. Chemiluminescence je v při kterém se vlastně chemická reakce zbavuje přebytečné energie vyzařováním světla. V případě Luminolu to je krásné modré světlo, jak uvidíte. A budeme teda potřebovat samozřejmě ten Luminol. Budeme potřebovat vlastně roztok toho Luminolu, který jsem si udělal tak, že jsem vzal zhruba 20 mg Luminolu. Prostě jenom malé množství. To jsem rozpustil teda ve 100 ml vody, smíchané s lučitanem sodným, protože v čisté vodě nebo ve vodě jako bez ničeho se ten luminol vlastně ani skoro nerozpustí, takže jsem tam přidal ten lučitan sodný, aby se to rozpustilo. A potom vlastně můžete použít roztok choranu sodného, což je vlastně savo, aby se to vlastně aktivovalo a aby to začalo svítit. A nebo můžete použít roztok hexakyanu železotanu draselného vlastně s peroxidem vodíku. Já jsem toto video chtěl natočit už předtím, ale nedostal jsem se k tomu, jakož jsem byl nemocný. Ale jdeme teda na to, doufám, že se vám to bude líbit. Jo, ještě dodám, omluvám se za to špatné zaostření v tom videu, ono to prostě nešlo moc dobře zaostřit, takže to bude takové rozmazané. To bylo k tomuto videu všechno, doufám, že se vám video líbilo, pokud ano, můžete dát like, odběr anebo video sdílet, já se s váma teda loučím, děkuji za pozornost a uvidíme se zase u dalšího videa, tak čau.